Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího ohodnocení webových her. Měsíce s měsícem se šel, ano přesně tak. A máme tady další ohodnocení webových her. Dneska se podíváme na něco naprosto legendárního. Ti z vás, kteří umí číst, už pravděpodobně tuší, o co jde. Nicméně, já to budu trošku ještě natahovat. U předchozího pohledu na tuto sérii jsme se podívali na hru Age of War, což je sakra práce stará hra, nicméně velmi, velmi povedená. A to video má přes 70 000 zhlédnutí. Lidi, o co vám jde? Já přestanu točit hry, které jsou normálně na počítač, ale jsou na Steamu, a začnu točit webovky, asi nedělám srandu. Tak velký zájem jste už dlouho neprojevili a tím pádem jsem se rozhodl, že v dnešním pohledu se podíváme na další legendu, která už je sice poměrně starší, ale je naprosto legendární a dle mého se jedná o krále tohoto žánru. Přesně tak, Kingdom Rush. Půjdeme se podívat na tuto hru, která podle mě dobila a definovala žánr onlineových webových her, následně taky dobila telefony a mou rodinu, kteří všichni klikají, nicméně o to tady nejde. Začneme tím nejstarším dílem, klasickým Kingdom Rushem, protože pak je ještě jeden a ještě jeden, který vyšel teprve nedávno. A pokud tady máte zájem o tuto hru, rozhodně se můžeme podívat v této sérii i na další pohledy této samotné série. Protože bych byl moc rád, já zbožňuji Kingdom Rush, kdyby se mohl natáčet pohledy na Kingdom Rush, měl bych obrovskou radost. Proto prosím vyjádřete svůj názor v komentářích a my se jdeme podívat rovnou do hry. Tato hra je opravdu fajn, já zbožňuji Tower Defense, kdy, i když jsem v nich naprosto špatný. První jsem ještě hrál ve Warcraftu 3, pokud se nepletu, to bylo ještě Green nebo něco takového. To byla strašně super hra, nicméně teďka máme, my máme klasický Kingdom Rush, který je barevný, který je těžký jako blázen a hraje se naprosto, naprosto úžasně. Takže dáme si start game, já tady smažu to, co tady mám, já už jsem něco tak trošičku zkoušel, popravdě řečeno tuto hru už jsem několikrát dohrál, už je to sice nějaký ten měsíc a možná dokonce i rok, nicméně to vůbec nevadí, protože aspoň to bude trošičku zábavnější. Dáme si teda novou hru a podíváme se do tohoto krásného království. Toto krásné království je v podstatě místo, kde budeme my nějakým způsobem fungovat. Toto je naše základní místo, kde budeme začínat, to je Southport, a postupně půjdeme nahoru, poté doleva, poté doprava a dolů. Já tuto hru budu vysvětlovat tak, jako by zkrátka ten můj divák neznal, protože věřte tomu, bardi zpívají a legendy kolují o tom, že někdo Kingdom Rush opravdu nezná. Proto budu vše vysvětlovat tak, jak byste zkrátka nevěděli, o co jde, ale to vůbec nevadí, aspoň se možná něčemu novému přiučíte. V podstatě Kingdom Rush je krásná Tower Defense, kde jdete na různé kola, odmigáte si upgrady a tak dále. Do sketchu a jdeme se podívat rovnou na první misi. První mise je opravdu taková tutoriálová, protože no samozřejmě, co jiného jste čekali od první mise. Tak toto je naše místečko. My máme výřez nějakého krásného království, dovolte, tohle vypnu, protože mě to znervozňuje. Na vaším cílem je zastavit hordu potulujících se orků, smrtutých šamanů, obrovských obrů a zubatých pejsků. Předtím, aby došli sem, doprava. To je v podstatě konec, no a následně se dostanu do města a něco spapají, možná i někoho, no a to je vaším cílem to zastavit samozřejmě. K dispozici máte 4 věže, každá má naprosto unikátní schopnosti a vaším cílem je tyto věže zkombinovat natolik dobře, že zastaví ty hordy nepřátel a získají vám 3 hvězdičky, protože o to tady jde, nebo aspoň nám to půjde, nebudu říkat, že se nám to bude dařit, protože já to restartovat nebudu, ať se podíváme i do pozdějších misí, nicméně vždy se snažím a budu i dnes. Postavíme si teda první věž, máme celkem 4, celkem odlišné, ne celkem odlišné, naprosto odlišné. První jsou lučišníci, kteří střílejí sice rychle, ale slabě. Následně to jsou barracks, což jsou v podstatě kasárny, které vám umožní vytvořit několik vojáků, několik zajímavě silných vojáků. Dále tady máme mága, což je v podstatě mág na nějaké věži, takový Saruman, který tam háže ohnivé, případně nějaké bleskové koule. No a v poslední řadě to jsou opilí trpaslíci, kteří dělají dělostřelectvo. My teda postavíme první mága, nějakého si toho Sarumana, následně postavíme opilé trpaslíky a pustíme celou vlnu. Jde o to, že tato kombinace se mi osvědčila v prvních kolech, protože opilí trpaslíci vystřelí obrovskou kouli, která dopadne na nějakého zmetka tady. No a následně mák může jednou ranou dostřelit tohohle týpka a naše dělostřelstvo může střílet do dalších. Já teda kliknu na další vlnu a získáme nějaký ten bonus navíc. Samozřejmě, čím dříve přivoláte další vlnu, tím větší bonus dostanete, proto budu občas trošku riskovat a vy si budete říkat, bože, co to ten stéra dělá. Ale nemějte strach, všechno je podle plánu. Dělostřelstvo je úžasné v tom, že ti opilí trpaslíci jsou tak naprosto úžasní, že dokážou svým zraněním jednou ranou poškodit více nepřátelských jednotek, což je přesně to, co budeme dělat. A toho se sakra budeme snažit využít, protože o to tady jde. A jak můžeme vidět, právě teďka nám přibyla první schopnost, nebo respektive druhá, ale první, kterou jsme dostali, a to je přivolání šupáků z pole. Tito šupáci z pole slouží jakožto taková blokáda, aspoň pro mě, já ji jinak nepoužívám. Jde o to, že tito byli přivoláni z pole a vzhledem k tomu, že to jsou opravdu společenští lidé, tak bojují jeden na jedno, přijdou ke goblinovi a říkají, jo, co ty to máš za zuby, a co ty uši a tak dále. V podstatě, pokud půjde armáda 3 goblinů na mé 2 sedláky, tak jeden projde dál, protože 2 budou samozřejmě naproti sobě stát a budou bojovat. Proto se budeme snažit naše sedláky používat co nejvíce to půjde z jediného a prostého důvodu, protože to nestojí žádnou manu a hlavně protože cooldown na tento spell je 10 vteřin a vaši vojáci na poli zůstanou celkem, a teď pozor, 20 vteřin. Tím pádem neustále můžete hrát s tím, že máte 2 a více jednotek na poli. Není to krásné, je to naprosto krásné. Já si teďka postavím Perex, neboli kasárny, a vytvořím si své vlastní vojáky, kteří budou permanentní a ne tyhle vyčarovaní, kteří nejsou tak fajn, aspoň tak hezky nevoní. No a teďka se podíváme, máme tady nového nepřítele a máme tady nějaký nový typ na ty kašlem.
Tak, jsme v prvním kole, samozřejmě, 6. vlna ze 7. Poměrně jednoduché, to nám vůbec nevadí. Právě teďka nemáme k dispozici žádné upgrady, ale to je absolutně jedno, protože k těm se dostaneme postupem času. Já myslím, že to bude ještě hodně zajímavé a vážně mi to nepůjde. Máme dost peněz, což je fajn. Já tady budu přivolávat další vojáky, jak to jen půjde, protože ono je dobré to používat na cooldown. Proč to až furt začíná točit? Přestaňte. Tak, další vlna přichází, ale už jsou ti velcí, ti mají velkou zbroj a naštěstí mag je proti nim naprosto úžasný z jediného a prostého důvodu, protože zbroj neodolá magii. Nicméně pak tam budou šamani, kteří jsou velmi odolní na magii, ale naopak šípy je opravdu hodně bolí. Já mám nyní novou schopnost a to je jakési dělostřelectvo, takové středověké. No a já ho teďka použiju krásně sem a jak můžete vidět, pravděpodobně jsem se až tolik netrefil, jak jsem původně zamýšlel, ale to nám vůbec nevadí. 7. vlna byla právě pokořena a my se podíváme na vítěznou obrazovku. Máme ji tady! 33 hvězdiček, opravdu to není tak těžké, ze začátku zatím rozhodně ne, no a my se můžeme podívat, co tady máme dál. Southport je dobyt, no a následně se vydáváme touto malebnou mapkou trošičku dál, nicméně předtím, než se podíváme do další mise, uděláme jednu věc a to je vylepšíme si upgrade. Dobře, respektive koupíme si nějaký upgrade, vylepšíme si, co tady můžeme vidět. Samozřejmě, jak můžeme vidět, je tady celkem 6 základních cest vylepšení a jak už si tušíte, 4 jsou věže a 2 jsou ty kouzla. Podle toho, jak chcete hrát, můžete vylepšovat svůj styl hry a to je něco, co se mi na té hře neuvěřitelně líbí. Vy můžete postupovat tak, jak chcete. A nic vám nemusí říkat, jako na internetu existují určitě nějaké návody, ale podle toho, jak se vám chce hrát, tak vy můžete hrát, proto já budu hrát na mágy a zbožňuju mágy. Tohle mi umožní zvýšit dostřel mých mágů a toto mi umožní vytvořit jakousi takové kouzlo, které pokaždé, když někoho člověk trefí, nebo respektive když můj Saruman někoho trefí, tak mu zničí část jeho zbroje. Následně si vylepším moje meteority, které jsou jako fajn, poté půjdeme po této sečíště, ale to necháme zatím být. Jdeme do dalšího místečka, které je trošičku pokroucenější a věřte tomu, čím více pokroucenější mapa je, tím lépe pro nás. Tak, jak můžeme vidět právě teďka, teďka máme k dispozici vylepšení věží číslo 2, což znamená, že budou silnější a hezčí. Já mám chuť to sklít, já jsem asi hrál moc nějakých facebookových her, nevadí. My si teďka postavíme, musíme to vymyslet, musíme tím logicky uvažovat. Tady, na tomto místě, když postavím nějakou věž, tak jak vidíte, bude mít dostřel úplně všude. V podstatě, kdo tady půjde celou cestu, tak bude moct být ostřelován a to je přesně to, proč tady máme mága. Následně zde, i když tady se mohu dát dělostřelectvo, jak já tím možu, já jsem ale blbec, nevadí. Ještě to můžu prodat? Tak to nechci. Ne, budeme to hrát těžkým způsobem. Teďka už ani nemám na dělostřelec, to vůbec nevadí. To neprojde. Víte, co udělám? Já udělám nejdřív, já to udělám jinak, já to udělám trošičku statičtěji. Já tady pozvu moje milé bojovníky. A jdeme do bitvy. Ti jsou hezce rozsukaní, oni dneska se probudili, protože co už zase do války? Tohle jsou základní goblini. Já jsem si měl postavit to dělostřelectvo, já jsem bubble, nevadí. Nevadí, my to zvládneme, dělostřelectvo přijde poté. Nevadí. Já jsem říkal, že to nebudu resetovat, je to větší zábava. Tak budeme stavit armádičku malinkou a teďka šetříme na jednu jedinou věc a to je dělostřelstvo, protože jako oni tak krásně chodí v těch skupinkách, mě je to špatně. Kdyby jsem já vůl, počkat, ne, já to musím dát více sem. Kdyby jsem já vůl tady dát dělostřelstvo, tak už můžu přivolat další vlnu. A víte co, já i prostě, ano, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Stůjte mi, ušatí zelení hnusáci. Potřebuji dělostřelstvo, které stojí 125, nicméně brzy si toho dočkáme, věřte tomu nebo ne. Tak, ještě trošku. 125. Trpaslíci. Napijte se rumu a do bitvy. Tak jak můžete vidět, teďka to bude padat hodně, protože dělostřelectvo zraňuje vážně hodně najednou. Čím přesněji se toto dělostřelectvo trefí, samozřejmě, tím více jednotek poškodí a já budu více tančit u počítače, protože z jednoduchého důvodu více jednotek umře mnohem rychleji, než bych původně zamýšlel. Teď to přestává být vtipné, protože tady už jdou vážně těžké jednotky a horda maličkatých. No a tyto věže mají takovou nehezkou tendenci střílet do toho, kdo je nejdál, což je logické, nicméně nevždy to padne přesně tak, jak se původně chtěli. Ale to by mohlo projít. Ještě tady mám tolik jednotek. Tady někdo prochází, evidentně ne nadlouho. Tak, pojďte sedláci. Dobrý, je to dobrý, zatím je to dobrý. Máme nového nepřítele a to jsou ti roztomilí pejšti, o kterých jsem mluvil. Jsou slabí, ale jsou rychlí. Ježíš, to jsou zmetci. Nevadí, já tady mám velkou armádu, takže mi to opravdu až tolik nevadí. Tak, jdeme na věc a já si vylepším za malý moment své tělostřelectvo. Což se na první pohled může zdát jako velmi špatný nápad, nicméně na ten druhý a třetí je to stále špatný nápad, až na ten čtvrtý se to ukáže jako relativně rozumná věc, kterou je dobré udělat. Právě teďka by bylo rozumnější vylepšit mága, protože přichází jednotka, kteří jsou těžko oděnci. Nicméně já věřím, že ti těžko oděnci brzy skonají a proto je rozumnější vylepšit si radši dělostřelectvo na vypořádávání se s těmito malými zmetky, kteří i přesto mají málo životu, ale přesně proto tady mám tu armádu. OK, tady to možná bude. Ne, dobrý, dvoj. Zatím dobrý, i když teď už moc ne. Tak, tohle byl nouzový asteroidický roj, zůstal jenom jeden Franta spole, to nám vůbec nevadí. My si teďka pravděpodobně vylepšíme mága, protože právě teďka to bude hodně potřeba, nicméně než se dostaneme k vylepšení mága, tak to bude horší. Existuje spousta názorů na to, jak stavit různé budovy a kdy je lepší mít dvě a kdy je lepší mít jednu, ale silnější a tak dále. Já osobně to
používám podle toho, co si myslím, že je lepší v ten daný moment. Podle jakéhosi pocitu, ne podle počtu DPS a tak dále, ale podle toho, když si řeknu sakra práce, tak aby se mi vážně hodilo, kdyby jsem měl dvě věže. Tak vylepšíme ještě nevylepšíme, teď vylepšíme mága. Tak, přichází další pejci, ty pejte koročno byly otázky. Nicméně jsou to pěkní zmetci, tak abyste věděli. Tak, zvládáme, přivoláme si další, získali jsme goldy navíc. A zatím jsme nebyli nuceni použít, viděli jste to, jak je všechny zranil? Bože, to dělo střelestvo, to je žužo. Stříhni to! To nestihl. Ale jo, dobrý. Ono jde o to, že to dělo střelestvo všechny zraní. A to v podstatě umožní jednu jedinou věc, a to je ta, že pak už stačí do nich střelit jen jednou a ne 20krát. Tak děle střelstvo střílej a do většího chumu, prosím, výborně. Já musím přivolat hodně vojáků, ještě se mi nabíjejí meteory, ty díky bohu za ně. Tady se stopro budou hodit a já je pravděpodobně použiju, protože tohle je poslední vlna. Tak. A tohle jsou poslední čupáci, s těmi klačíky, jak jdou do boje a my si určitě vyhrajou. Se třema věžma jsme to vyhráli, což je celkem úspěch na to, jak mi to nejde, ale to vůbec nevadí, jdeme dál. Postupujeme lehce dál a teďka si musíme velmi zamyslet nad tím, co budeme dělat a hlavně co budeme vylepšovat, protože teď to přestane být vtipné. Můžeme vylepšit Scorched Earth neboli popálenou zemi, což v podstatě umožní vytvořit takovou hnusnou lávovou. No, ono to není jezírko, to je spíš taková kaluž, ve kterém samozřejmě zraňujete nepřítele a je to fajn, to se hodí. Když hodíte meteority, právě tam zůstane ten ohnivý hnus, který se hodí. A já přesně udělám něco takového. Já si koupím a. No, ten problém je v tom, že já bych chtěl vylepšit ty farmáře, já je používám v jednom kuse. Ale mi nejde o to, aby byli silnější, mi jde o to, aby jich bylo více, což tady, pokud se nepletu, není. No, takže to na to kašlu. Ale i přesto si je koupím, protože ono je dobré mít nějakou rezervu, která je silná. No a tady přichází ta zajímavá situace, když už nemáte jednu vlnu, ze které můžou chodit nepřátelé, ale máte dvě. Tím pádem tady si postavím mága, tady si postavíme dělostřelectvo a. To mága jsem neměl stavět tady, co jsem si myslel. OK, tak tohle byl rozumný nápad, to si musím, to nevím, co jsem si myslel, když jsem si říkal, že to je dobrý nápad, ale tohle rozhodně dobrý nápad není. Uděláme to takhle. Tak, jdeme do bitvy a vy šupáci nechoďte tam dolů, ale pojďte co nejvíc můžete tady. Tak. A rovno přivoláme další. Tohle jsou malí roztomilí trpaslíci, kteří jsou naprosto neškodní a stačí podle mě dva? Dvě mágy rána, anebo dvě rány mága, vyberte si, co chcete původně vy. Když ono je právě proto dobré mít tady dvě věže. Ne, že mák bude střílet do jednoho, ale mohli být už mrtví všichni. Tak, to nám nevadí, my tady máme obrovskou armádu, přivoláme rovnou další, potřebujeme peněze. Více peněz znamená, přestaňte se točit, to znamená více věží a více věží znamená více silnějších věží. A to je přesně to, o co nám jde, my potřebujeme mít extrémně silné věže, aby jsme zastavili tuhle nekonečnou hordu. A víte, co udělám, já udělám jednu věc a já to pošlu více sem. Protože já potřebuji, to dělostřelstvo může dostřelit lépe a více a silněji. Tak, přichází řada celkem pěti těžkých goblinů. O, to jsou orkové, tohle malí jsou goblini, aha. Takže pěti orků a následně dalších pěti goblinů, tím pádem ještě chviličku počkáme. Bude šest vlků a šest vlků. Takže začneme vlkovat. Tak, a já přemýšlím nad tím, jestli by nebylo rozumnější, tohle není dobré, ale jo, to zvládnem. Zvládnem, potřebujeme větší armádu. Rychle zabijte vlky, dobrý, on se hezky zastavil a počkal na ně, to není dobré, hlavně klid. Musíme to, počkat, nouzového mága. To je situace pro nouzového mága. To je v háji, jak se to mohl tak hrozně pokazit? Ježíš Maria, proč se to. OK, nouzový mág je mák, který v podstatě je použít během hry jenom jednou a to k jedinému důvodu, aby zastavil tu neutuchající hordu, která mi právě vzala 4 životy. To byl fail, moc se omlouvám, to se nestává většinou, no stává se to hodně často, ale já se snažím tutlat, ale to nevadí. Postavíme si další obranu, protože jak vidíme, definitivně ji potřebovat budeme. Jsem trošku podcenil s tím pouštěním těch jednotek, ale to nevadí. A dělostřelstvo má teďka vážně žině, protože teďka v podstatě jde jenom o střílení, nic jiného. Tak. Nouzový mák tady do konce hry bude pravděpodobně absolutně sám, ale mu to nevadí, on to má prý rád, nebo co. Tak. Krásný multikill. Tohle byl doslova pěti zářez. Tak, potřebujeme 220, máme 213, 216, 219. Šťastný nový rok! A máme těžké dělostřelstvo, který nestřílí už takové ty různé kuličky nevzhledné, ale střílí seriózně diamanty taky, ale taky dynamity. Jde o to, že to se vážně hodí z jediného prostého důvodu, protože dáváte větší plošný damage. Měli bychom taky vylepšit mága, nicméně na to potřebujeme 160, což je více než bych původně zamýšlel. Ale myslím, že to bude na nějakou chvíli v pohodě. 5 a 5 goblinů, orků, pardon, to bude, řekl bych, celkem v pohodě. Naštěstí za ty orky je hodně peněz, tím pádem zanedlouho vylepšíme mága. A my tady máme celkem solidní chásku, která hodlá zastavit ty hnusné. A víte, co uděláme to takhle? Která hodlá zastavit ty hnusné, obšklivé goblinorky. Goblinork, proč to nikdo nemyslel? To bylo skvělá přezdívka do nějakého MMORPG, je Goblinork. Tak, ze spodní strany nám přichází řada malinkatých goblinů a z horní strany tady máme orky. To je v pohodě.
Já toho mága seriózně prodám, ale to stojíš, to bych dostal opravdu málo. A teďka přichází ten zmetek, kterého budu nenávidět po zbytek tohoto videa, a to je šaman. Tenhle člověk healuje sebe, a pokud se vysloveně daří, tak healuje i ostatní. Co jsem to proved? Já jsem přivolal další vlnu, to jsem nechtěl. No aspoň si ukážeme moje vylepšení. Spálená země, kdokoliv přesto přejde, umírá pomalu, ale bolestivě, a o to tady přesně jde. Máme 200 peněz, tím pádem postavíme si dalšího mága. A právě po něm prodám nouzového mága, dalšího nepotřebujeme a vylepšíme nového mága. A teď bychom měli být schopni zvládnout tuto situaci relativně hravě z jediného prostého důvodu, protože naše poškození je nyní neuvěřitelně velké. Škoda těch životů, ale jak jsem říkal, vracet se nebudeme. Jsme už někde a dál se, no prostě, musíme se s ním vypořádat. Je třeba žít s problémy, které jsme vytvořili. Teďka si vytvoříme lučišníka, který je velmi efektivní na právě hnusné šamany. Tady máme další šamany. Tak. A taky bychom mohli vylepšit toho lučišníka. Teďka mají dokonce své krásné kulaté čepičky a to je činí ještě více užitečným. Jak můžete vidět, střílej vážně hodně rychle. A to se hodí, zvlášť pokud máte v kombinaci s něčím pomalým, jako právě mágem, který dá jednu ránu a ten lučišník to rozstřílí a mág mezi tím může v podstatě nabíjet něco dalšího. Dva mágové, dva šamani, pardon, kteří mi budou pít krev po zbytek této hry, ale to je v pohodě, to je v pohodě. Ale já myslím, že to nebude až tak velký problém. Zanedlouho se nám nabijou další meteority, tím pádem, pokud ve vlně 10 či 11 bude nějaký porod. Tak nám bude, jako nám to asi tak vadit nebude, my jsme připraveni. A kde je připraven, není překvapen. Za malý moment se nám našetří dost peněz na další věž a já si myslím, že nebude od věci postavit další dělostřelstvo, protože my to tady hezky, v podstatě to tady škrtíme na jediném bodě. Na tomhle choke pointu, kde oni všichni stojí a jsou ostřelováni ze dvou stran. Není ze dvou stran, rozhodně to není z příjemného. A pokud se nám podaří za malý moment nastřádat ještě další 200, to se nám podařilo, tak můžeme toho velkého orka, který přijde právě teďka, tantarada, krásným způsobem rozsekat na malička té kousíčky a poté jeho ostatky rovnou srkat brčkem na co vidličku či lišíci. Tak, teďka to chviličku bude trvat, protože když se ten ork pomalý dostane k nám, tak to bude, no, jak uvidíte sami. Nicméně tento ork, pokud se nepletu, je za 3 životy. Ano, za 3 životy, takže pokud nám projde, bude to minus 3 životy, ale to je přesně to, co nás absolutně nezajímá, je mi to fuk z jediného a prostého důvodu, proč já na životy nehraju. Já buď to mám 20, nebo nemám žádný, no a nicméně tady hraju, protože tady se budu snažit vážně, aby jsem nějakým způsobem dohrál aspoň pár kol. Tak, teďka bude velká vlna, to nevadí. 20 peněz, to je super. Nicméně já už nemám moc míst, kde můžu kládat, já vylepším vojáky, taky už mají kulaté čepičky, to je jakási signalizace dobrého vojáka. Proč jsi tak daleko, pojď tady, tak. Výborně, a teďka to přichází ta sranda, to jsou dva velcí ogrové, seriózně ogrové, kteří mají 800 životů, což je dost. Nám to ale nevadí, protože jsme vyzbrojeni jak krásnými kulatými čepičkami, tak opilými trpaslíky, kteří hážou dynamity. My jsme za vodou. Teda doufám, pokud nepřijdou nějací healeři, to bych se naštval. A pokud přijdou, tak je pošleme do pekla, protože máme připravený meteority. Takže já jsem myslel na všechno, krom toho začátku, kde jsme absolutně zbytečně přišli o 4 životy. Vůbec nám to nevadí. Tak. Jen střílejte na toho velkého nusáka. Bloodlust, dostal jsem dokonce achievement. Já hrozně rád sbírám achievementy, popravdě řečeno já jsem úplně hrozný achievement hunter a popravdě řečeno, kdybychom nebyli ve videu, tak bych pravděpodobně si teďka právě četl, co to znamená a jak bych mohl získat ještě nějaký jiný. Použijeme meteoritický roj, aby jsme náhodou nedostali, no aby jsme to tady uklidili, vylepšíme si naše vojáky. No a teďka už máme hodně peněz, teďka už moc nevím co s tím, protože tohle je poslední vlna. A jak můžete vidět, pár posledních goblinů, kteří pomalovali, jistě jdou zpátky do kytek tam, odkud přišli. A to je u konce, nedostaneme 3 hvězdičky, pravděpodobně jen 2, tímto malinkatým failem jsme to trošku pokazili. Ale nám to nevadí, podíváme se aspoň na další misi. Tak, třetí mise hotová, upgrady. Dostali jsme jen 2 hvězdičky, protože jsme to tak trošku pokazili, ale to nevadí. Zvýší damage meteoritu a jejich v podstatě dosah pole působnosti, to je to přesnější. No a nebo bychom si mohli vylepšit... No nechceme. Ale tohle bychom chtěli, tohle není asi tak špatné. Ale tam, než se dostaneme, tak to bude trvat věčně, nevadí. Postavíme si drsnější vojáky. Budou od dneška trsný jak šmirgl papír. A teďka přichází to hnusné kolo, které nemám rád. Nyní máme k dispozici věže na úrovni 3, hurá. Nicméně tady nacházíme se v kole, které fakt nemám rád, kde většinou používám nějakého zoufalého mága, nebo zoufalého, nouzového mága, zoufalý jsem tady já. No a teďka musíme vymyslet, jak to uděláme, takže tady dáme dělostřelstvo, protože tady máme největší pole působnosti a... Víte, jak to uděláme? Kdybych tady postavil... Ne, zbytečné. Postavíme tady vojáky, které pošleme sem. Tak. No a tady postavíme jednoho lučišníka, druhého lučišníka. A tady postavíme... To je blbé. To nevadí, že to je blbé, to je podle plánu.
V podstatě takhle hrajou všechny hry. A jdeme na hry. Takže pokud někdo půjde doleva, bude rozstřílen na maličkaté kousíčky, nebo respektive uděláme z něho nějakého krikobraze, pokud chcete ježka. Pokud půjde rovně, dostane automatický damage od opilých krásných koblinů. No a samozřejmě, pokud čirou náhodou někdo projde doprava, dostane se do spáru našeho zoufalého mága. Tohle je zoufalý, není to nouzový, protože ten je tady z jediného a prostého důvodu. Já tady postavím Berex, ať tady můžeme zastavit taky nějakou tady tuhle zhoubu a dáme je přímo sem. A tady budeme pokládat další vojáky a dělostřelectvo může dělostřelestovat, dělat to, co umí nejlépe. Přivoláme další vlnu, 12 vteřin, přivoláme si tady další vojáky, máme 96, brzy budeme se snažit, abychom mohli vylepšit za A Berex, což můžeme udělat právě teďka, a za B dělostřelectvo, což nám umožní v podstatě to dělostřelectvo dávat damage všem, kteří projdou kolem, pokud nestřílí tak hloupě, když tady je jeden a tady jsou úplně všichni. Vůbec nevadí. Další vojáky. Naši vojáci jsou teďka silní, to je hrůza úplně. To je skandál, jak oni jsou silní, ale nám to nevadí. O to lépe pro nás, sakra práce, že jo? No a naše věže se nyní dostali na úroveň třetím pánem. Já teďka můžu stavět šílené věci. Opravdu šílené věci. Mága, který už je úplně ďábel. Dělostřelstvo, kteří jsou úplně ďáblíci. A tady to nedopadá dobře. Tady to seriózně nevypadá dobře. Čas na nouzového mága. Myslím, že nebude třeba. I když. Nevadí, přivoláme další vlnu, tady se nějak vyřeší čas samo. Když to budu ignorovat, tak ten problém zmizí. Tak, my potřebujeme vyřešit tuhle situaci, že jsme tady pustili nějaké vojáky. To uděláme jednoduše. Vylepšíme dělostřelectvo, tak se práce proč ne, že jo? To je možná trošku overkill na téhle straně, budeme, no, uvidíme. Prosím, střílej sem, to je tak škoda, že nemůžu říct, ať jako střílej na jedno místo, on si střílí tam, kam chce. No, tak tady to přestává vypadat vtipně z několika důvodů, protože tady máme healera a ti jsou fakt otravní a je čas na nouzového mága. Protože, ne, potřebuji nouzového lučišníka. Silného nouzového lučišníka, protože ten nouzový mák by ničemu neposloužil zde. Tohle je magicky odolný zmetek. Agence healu, jestli si je nepomůže. Tak, potřebuji další Berex. Tak, a pojďte sem, hlídejte tady. Ne, tak, výborně. Tady to dopadlo dobře. Zoufalý, nouzový a zoufalý lučišník, který tam fakt bude nějakou chvíli sám, je připraven bojovat a zachránil celou situaci, díky bohu za něj. Měl bych sem používat ty meteority, já se tak strašně nesoustředím, že je vůbec nepoužívám. Nějaké těžké chvíli a pak mám zbytečně ready a bez cooldownu a my to teďka přesně uděláme. Použijeme naše milé meteority v situaci, která se nám bude hodit. Vylepšíme dělostřelectvo, výborně. No teďka to vážně nebude hezké, rozhodně to nebude hezké pro nepřátele, pro mě to bude celkem sranda. Počkáme, až přijdu nějací obtížní těžci a zlotřilci, zlotřilci. Oškivý goblini. Ono jako když se řekne oškivý goblin, tak by to měl být kompliment, protože jako být hnusný goblin je správně, ale být překrásný goblin, který má přeliv a náušnici v uši, tak jako nevím, no. Nejsem si úplně jistý. Tak, tady máme teďka popálenou zemi, která doufujeme nebude pálit mé zmetky. Máme tady nového nepřítele, jak můžeme vidět, to je bandita, je rychlý a agilní, který dokáže své nepřátele zranit a zabít hodně rychle. Takže má hodně velký damage, to je přesně to, co jsem nechtěl slyšet. Tak, já tady pošlu tyhle. A tyhle pošlu sem. Ať jsou všichni na jedné hromádce. Tak přivoláme další. A je na čase vylepšit naše dělostřelstvo na úroveň číslo 3. Z jediného prostého důvodu. Kam jdete, psi? Kam jdete, psi? Výborně, ještě ten mágy dvojka. Tak vylepšíme na lučníku. Dobrý. A teď už je to dělostřelstvo, které nestřílí kanon. A už nestřílí nic. Oni střílí jenom jednu věc a to je smrt. Kondenzovaná smrt v tekuté podobě. Teď se takhle mojím, jestli to zvládnem, ale věřím tomu, že jo, to nejdobré. To nejdobré, i když. Tohle bylo hodně těsně. Tak, máme tady velkého orka, meteority jsou na cooldownu právě teď, ještě ne, ale nevadí, za malý moment to přijde. A my je teďka právě použijeme. Vidím dobře, nebo jsem se fakt netrefil? Ale jo, vypadá to, že hoří. Vypadá to, že hoří a to je hlavní, to mě vždycky těší, jak vidím hořícího orka. Já myslím, že na čase vylepšit mága, protože ten tady opravdu úplně hubože dochází, má nás téro, pomož mi. A já úplně jo, ta levá strana, to má těžké, ježiši krist a tak dále. Tím pádem vylepšíme mága, který už má takové ty krásné vystouplé pilíře a to znamená jednu věc. To je značka dobrého mága. Pokud jste mága, nemáte špičaté věžičky, tak nejste dobrý mák. A taky špičatý klobouk. Tak, tohle bychom měli. Tohle vypadá dobře. A tím to vypadá relativně v pohodě. Tak, banditi, ty jsou tak otravní, můj bože. Ale myslím, že to bude plus minus v pohodě. A teďka udělám jednu věc, já trošičku přesunu rally pointy. Jeden dám sem a druhý dám. Druhý dám taky sem. Ne, dám ho sem, já jsem mu chtěl zastavit. Nevadí. Tak chce! Není čas ztrácet čas, je třeba vraždit. Další vojáky.
Počkat, proč jsou ti vojáci? Pojďte sem. Já potřebuji, ať se tady. Tak. Zatím dobrý. Jedem. Všichni umřete. Tohle nebyl příkaz, ale konstatování. Všichni umřete. Časem určitě. A když ne v této misi, tak na stáří. Budu v tom pevně věřit. Tak, já myslím, že levá strana rozhodně nepotřebuje pomoc. Ta si, jako těm se tam daří jako málo komu. Tím pádem, já si rovnou přivám další, já. Žádný strach, nový nepřítel. Tentokrát jsou to brigádníci. Jsou opravdu ozbrojení, i když pravděpodobně vypadají, že nemají žádné tričko. Mají těžkou zbroj. A hlavně, ten největší problém, že mají celkem velkou rychlost. Budeme nebojácní, prostě si to tady rozsekáme na maličké té kousíčky a kdokoliv bude odporovat, tak bude rozsekán na maličké té kousíčky víc. Tak, meteority. To by nám mělo zajistit celkem relativně stabilní přísun nepřátel, mrtví všichni, fajn, tak se mi to líbí. Tak, další brigádníci, já mám 500 go, ojojojojoj, já myslím, že vím, kde je budu potřebovat. Tak, tady je 100 pro budu potřebovat. Dostřídeš tam? Když tam takhle? Jo, dostřídeš tam. Nouzoví lučišníci budou vážně třeba a hlavně teď, to je, jsou zrovna ozbrojení, kruci, jsem se mohl postavit mága. Uvidím, jestli to zvládnou tady. Ok, nebudem riskovat, držíme ho. Další vlnu. Tak, tady to opět nevypadá moc hezky. Popravdě řečeno, tady to vypadá vážně nehezky, tady to vypadá až trošku nechutně místy. Ale myslím, že to zvládnem. Hlídejte. Tak, tyjo, teď jsem vzal na 10 vteřin absolutní mínus na všechny vojáky. Co mi to jen napadlo? Ne! Stihl jsem to! Teď ho musí umlátit tam nahoře. Ne! Jeden prošel. Jaký pitomec. Ok, levá strana to nemá zas tak lehké, jak jsem původně. Nejhorší je, že mám tolik peněz a já je prostě neutrácím. Přišli jsme o jeden život. Můj život ztratil smysl, když jsem ztratil život. To je 13. vlna, taková smůla. Já mám tolik peněz a neutrácím, já pak si říkám, proč mě tady zabíjejí a tak dále. To byla finální vlna a já to tak pokazil. To je skandál. 3 hvězdičky, děkuji hro. Chybky se stávají komukoliv a já děkuji za jejich připuštění. Já myslím, že tady to můžeme ukončit ze hry Kingdom Rush, jsem ukázal přesně to, co jsem chtěl. Pokud máte zájem si hru zahrát, tak rozhodně klikněte do popisu videa, kde naleznete odkaz na přímo hru, nemusíte si ani kupovat, o to je to krásné. Já si nyní vylepším větší damage pro mé meteority, no a následně si zmenším, respektive zvýším prodej jednotlivých lučišníků. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost, ještě jednou připomenu, pokud máte zájem o další díly na hru Kingdom Rush, tak vřele doporučuji, ať dáte palec nahoru a případně napíšete nějaký krásný komentář. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.